Máme tady obě naše semifinalistky z hladké čtvrtky žen. Bohužel ani jedné se nepodařilo postoupit do finále. Trkovi asi budete o něco spokojenější. Jsem spokojená. Je to čas jak roký blesk. Ale věřím, že prostě na těch pod 52 vteřin mám, ale dneska to nesedlo. A nejsem ani poslední, myslím, že jsem předběhla ještě 3 časem, takže jsem spokojená. Lado, vy určitě budete smutnější, nechyběl vám tam třeba trošku ten rozběh na rozávodění, nebo prostě se necítila dneska ve své kůži? Já nevím, já jsem se cítila celou dobu v rozcvičení, včera ve své kůži. Musím říct, že i když jsem si dávala blok před startem, tak jsem se cítila ve své kůži a pak jsem vyběhla a prostě jsem to nebyla já. Nevím, co se stalo, jde to za mnou, byl to nějaký osobní zkrat. Vy jste očekávali, že ten postup by mohl být i pod 51, nakonec to bylo v podstatě na hraně vašeho osobáku, to asi byl výkon, na který jste měla tady. Určitě, já si myslím, že mám prostě celou sezónu na to běhat pod 51, ale už to začíná být trapný, to furt říkala neběžet to, ale prostě nevím, co se dneska stalo, nevím. Děkujeme za rozhovor a budeme doufat, že to vyjde ve štafetě.